Je tu technická či faktická Martin Farmačka? Farmačka Martina technicky, jestli bych mu napadl dušku v té vizualizaci. Nemohl, je to dopravě. Faktická či technická je upřesnění, vy budete klást otázku, pane zastupitele. Třeba nebudu. Třeba ji nebudu pokládat, pane starosto. Opět procedurálně hlasovat. Se ptát nebudu, vy to nevíte, víte. Radši mě ale vypne, samozřejmě. Neví, co řeknu, ale vypne mě. Hlasování číslo 87, pro 20, proti 1, zdržel se 1, nehlasovalo 10. Tento návrh nebyl přijat. Tak, máme tam další možnost a to je Martin Farmačka, třetí příspěvek, už po několikáté, takže opět budeme hlasovat procedurálně, naposledy asi. Důležité sdělení, pane starosto. Prosím o podporu. Prosím o podporu, bude to apolitické, přátelé. Hlasování číslo 88, pro 17, proti 3, drželo se 1, nehlasovalo 10. Tento návrh nebyl přijat. Technická, já tedy doufám, že to ale nebude to zneužití, že nevidění příspěvy, tak budeme reagovat. Jestli to je v souladu se nad tím řádem, tak proč ne? Já jsem chtěla v diskuzi upřesnit to, co říkala paní Soukupová. Ohledně toho parkoviště a připomínky 549F. Fakticky prosím upřesnit. Upřesnit. Ano, v té smlouvě tam je něco o podpoře. Městská část tu podporu investorovi vyjádřila tak, že rada městské části vlastně schválila úpravu územního plánu. Ta byla potom schozena soudem. Znovu se o úpravě územního plánu hlasovalo na zastupitelstvu v roce 2015 a zastupitelstvo městské části nejprve ho neschválilo, pak neschválilo ani zastupitelstvo hlavního města Prahy. To znamená, už v tom roce 2015 se ta podpora nedala. Pak znovu ten investor žádal o změnu územního plánu na to, aby tam mohl stavět ty domy. Opět městská část se nevyjádřila k tomu podmětu tak, že ho podporuje. Takže nevím, proč teď najednou jako se musí začít podporovat. Tomu nerozumím. A další věc je, že samozřejmě ten investor sám si může podat námitku k územnímu plánu jako majitel té plochy. Tak ať si ji pro Boha podá, to samozřejmě je jeho právo. Ale proč městská část se za něj bude bít tady tou připomínkou? Když už dvakrát ho nepodpořila v té připomínce na navýšení koeficientu. A teď najednou ano, tak to je prosím upřesnění toho, co říkala paní Soukupová, co říkala paní Šorfová. Takže ano, uvědomte si, už jsme ho nepodpořili a nic se nestalo. A teď ho tady budeme podporovat, ať si to podá sám, ať si za to kope na tom v tom metropolitním plánu. Ale proč mu to budeme my ještě usnadňovat? Děkuju. Tak já děkuji za to faktické zpřesnění a teď prosím Martina Farmačku, aby taky případně něco zpřesnil. Děkuji. Farmačka Martin, tu laskavou technickou bych chtěl tady i pana starostu i vás všechny poprosit o svůj třetí příspěvek, který bude apolitický, ale budou tam dvě takové zajímavé věci, které by vás mohly zajímat. Omlouvám se, ale to je opět já bych, zase zneužití té technické. Sázím na vaši srdečnost, sázím na vaši laskavost. Pane kolegovi, zase zneužíváte tu technickou. Budete laskaví, prosím vás ke mně. Budete laskaví, pane starosto. Martin, muzika. Slovo laskavost. Laskavost. Neznáte. Dobře. Dobře, děkuji. Vnímám 5-minutovou pauzu. Marta Šorfová, technická či faktická, prosím. Starosta není laskavý. Já bych chtěla jenom na paní Malou. Až tam nebude, tak si to budeme říkat tady sami. A potom se ty informace k občanům dostanou. Nemusíme nikoho prosit. Škemera to v nich. Nechceme škemera. Informace máte vědět. Tak děkuji za to zpřesnění. Pan kolega, pan předseda Robert Vašíček, řádný druhý příspěvek, prosím.